pomoc, budu rodit, pomozte mi! Šéfe, co si máme dělat, já jsem nikdy nerodil! Co, asi jsme ve vězení, musíš to nechat plynout! Já nevím, šéfe, neměli jsme jít třeba zavést do nemocnice! To vám říkám už od začátku, vy hlupáci! Jak tady mám asi rodit, pomoc! Ne, to se zvládne! Pane bože, já tady umřu! Musím vám pogratulovat, je to chlapeček! Jak ho pojmenujete? Skoro mě zabilo, vy se ptáte na nějaký blbý jméno? Dobře, pojmenuju ho po člověku, který jsem odkráglovala a kvůli tomu jsem tady v lochu. No, chápu. Takže se budeš jmenovat Jungles. Jo, vítej, synáčku Junglesy. Mami, zrovna jsem vytvořil jednu věc na ochranu. S kartáčkou na zuby jsem udělal tuhle zbraň. Co blbneš, Junglesy? Ještě nás odhalej, budeme sedět díl. To je pravda. Radši si budu dávat bacha, ale chtěl jsem ti to vytvořit na ochranu. No a před kým jako na ochranu? Já se ochraňovat nepotřebuju. No ale však, mami, víš přece, před postrachem celého vězení, Romanem. A jo, tak. Patří mi celá věznice. Mami, jak dlouho tady budeme sedět a budeme tady zavřený v tomhle přísně střeženém vězení? Na Junglesy, přesně asi tak. 2 minuty, protože mám super plán. Co? Však jsi mi říkala ještě 15 let? Jak říkám, neboj, o všechno se postaráme. Já, to je zase šichta, už bych si dal nějakou tu svačinu. Naštěstí jenom pár minut a už si odpočinu. Jo, počkat, co to tam je? Není to náhodou helikoptéra? Co tady dělá? Musím to rychle oznámit šéfovi. Tak na to ani nemysli. Šéfe, slyšel jste tu střelbu? Někdo je venku. Dobře, jeden z vás tady zůstaňte, ostatní jdeme. Dobře, šéfe, balíme. Žádný strachy, já se tady o to postarám. Ani hnout. Ne, mami, že ne. Nechceš mi doufám říct, že chceš odsud z vězení utéct. Už na začátku, co jsem se sem dostala, tak jsem chtěla utéct. A sakra, na tohle nejsem stavěný, i když jsem se narodil ve vězení. Držte si klobouky. Můžeme jít do akce. No jasně, však jsme se domluvili. Mami, o čem to mluvíš? Roman je přece náš nepřítel, všem ubližuje. Junglesy, musela jsem se spojit s někým silným, nejsilnějším tady ve vězení. 306, 307. Ahoj, potřebuji se s tebou domluvit. Cože? Jsme u hlavní nepřátelé, zabila jsi mi kamaráda. Nepřítel mého nepřítele je můj přítel. Co bys třeba řekl na tohle? Tak to už mění situaci. Mami, takže ty se normálně podmázla? Jo, Junglesy, teď nám zaručí útěk. Útok! Co to, mami? Dojte rychle, utečte! Tak jo, Junglesy, zdráme! A mami, kam? Já vůbec nevím! Zbavili jsme se 2 hlídačů, tenhle třetí už je taky otrovnaný! Musíme na nádvoří! Proč to neskusíme? Ale ne, tamhle jsou další hlídači. Dobře, na nádvoří! Mami, a co tady budeme dělat? Musíme použít žebříky a dostat se nahoru! Co? Však je to extrémně vysoko! Mami, to je nebezpečný! Neoceníme si radši těch 15 let? Já si srandu! Já už tady nebudu ani minutu! No dobře, tak jo, jdeme na to! Tak, mami, jdeme teda! Mami, kde jsi vzala tolik žebříků? Podplatila jsem správce! Tak, jsem tady! Teď už jenom nahoru a budeme na střeše! Tak! Honem a teďka nahoru! Dobrý, mami, jsem na střeše! Máme teda výhled na krásný celý Brookhaven, ale pořád jsme ve vězení! Navíc je to tady celý oplocený, odsud se nedostaneme! Mami, co teďka? Běž radši zkontrolovat, jestli tady nejdou hlídači! Já zatím zkontroluju, že jsme se domluvili správně! Jako si myslíš, že helikoptéry? No jasně! Já si myslím, že už to máš domluvený! Tak, nasedáme! Počkej, mami. Jo, vypadá to dobře. Ani se nehni, ty šašku. Ale ne. Mamka na mě asi bude naštvaná, že? Mělo to tady celý takhle naplánovaný. Je tohle taky součástí plánu? Ach jo, tohle určitě není můj syn. To není přece možný. Proč je to takovej hlupák? Zdáváme se. Na druhou stranu, mami, můžeme být rádi, že jsme zase spolu a nerozdělili nás. Ach jo, teď si to kvůli tobě tady budeme muset celý odsedět. Promiň, mami, ale na druhou stranu já za to nemůžu. Já jsem nás do toho vězení nedostal, to ty? Měl jsem jasný plán, jak se odsud dostat, ty jsi to celý pokazil. No, mami, možná by stačilo, kdybys mi ten plán vysvětlila předtím, než jsme odsud prchali. A sakra, to máš možná pravdu. Tak, mami, vězení mě dalo extrémně do formy, jsem totálně najetej a kde vlastně, mami, bydlíme? Doufám, že mi ten dům ještě nezbourali. Jo, já se těším na náš společný dům. Mami, už mě nebavilo se dělit o záchod, to pro nás jako nikdo nepřijede, ve filmech vždycky pro ně přijedou z vězení. Možná ve filmech, tady musíme jet metrem. Ježiši, a mami, máš peníze na metro? Koho zajímají lístky, jsem nejlepší přece lupič v Robloxu. Mami, zrovna nás pustili z vězení, jsme tady pár metrů od vězení a ty už chceš dělat nějaký lumpárny? Promiň, Junglesy, ale pro tohle jsem se zrodila. Ale ne. Tak Junglesy, co, vidíš ho? Koho myslíš, toho pána? Jo, přesně tak, zkus mu sebrat peníze. Mami, proč bychom někomu brali peníze, tak jdeme pěšky, ne?
Dělej si srandu, zrovna jsme vyšli z vězení. No právě, mami, a ty už nás tam chceš zase jako vrátit, nebo co? Dělej, co ti říkám, jsi můj syn. Ach jo, no dobře, tohle bude fakt trapný. Pane, omlouvám se. Ježíš, pane Veslipech, omlouvám se, ale zrovna jste přepaden a dejte mi všechny peníze. Mami, ani nevím, jak se to dělá. Říkám, tohle určitě není můj syn. Počkat, co? Vy pouze chcete peníze? Jo, ale ne klidně všechny, potřebuje jenom na metro, aby jsme se dostali domů, to je všechno. Ne, chceme všechny peníze. No tak mama říká všechny peníze, já se fakt omlouvám. No cože? Řekni to ještě jednou. Vlastně už nic, pane, nashledanou, mami, já tohle prostě nedám, já tady nebudu nikoho okrádat. Ach jo, tohle fakt není můj syn. Jungle, jsem trošku na tebe naštvaná. Mami, já jsem ti to celou dobu říkal, ať jdeme pěšky. A ty ne, pořád vymýšlela blbosti. Kde teda bydlíme? No, chvilku si počkáš, když musíme jít pěšky. Aspoň jsem nikomu neublížil. Nevím, co to ta máma má za nápady. No, už jsme tady. Ty krásu, tolik domů. My tady žijeme v takovým krásným sousedství. A mami, jaké je to? Vlevo, vpravo? Úplně na druhé straně. Cože, tenhle jako a krásná vila. Ty domy vypadají fakt brutálně. No, vítej, tohle je náš dům. Cože? Tenhle závodnický barák vypadá totálně hustě. Auto vevnitř baráku, cože? A co teprve ta postel? To vypadá mega dobře. Tady dokážu žít, mami. Sice jsme si museli odsedit 15 let, ale já jsem momentálně spokojený. Juhu! Trhnout se prosklená podlaha, tady to bude ideální. Ne, zbraně mi tu zůstaly, a i peníze. Mami, proč jsou tady ty zbraně? Říkal jsem ti přece, že bychom s tím už mohli skončit a začít normální život, co ty na to? Však já žiju pořád normální život, okrádám lidi. Mami, já si radši půjdu prozkoumat svůj pokoj, jo, co ty na to? Mega hustý, tady to celý prosklený, tady není počítač. Jak budu hrát Roblox? Kompl jsem ti rozflákala, aby se zvěnoval jenom krádežím. Krádeč co? Proč krádežím? Mami, já nechci krást. Tak, Jungle si, úkol číslo jedna, najdi skrytý safe. Víš přece, že jsem talent a mám čich na skrytý místa, to ti najdu hnedka. Ne, takže by byl nakonec po mamince. Takže počkej, zamyslím se, zapínám mozkovnu skrytých míst a je to tady, mami, dívej, bum, haha, safe si tady, mami. Ne, to je můj synáček, tenhle pokoj bude můj. Za chvíli se sejdeme s pár lidma a půjdeme plánovat. Mami, myslíš plánování koupení mýho počítače, nebo o čem mluvíš? Ty jsi fakt dneska vtipnej. Za dvě minuty buď dole. Takže pánové, za chvilku si tady projdeme plán, ale ještě čekáme na jednoho účastníka. No, mami, vchutnala tady ty Brookhaven toasty, jsou fakt výborný, lepší než ve věznici. Docela se mi tady líbí. Nemůžeme začít fakt žít normální život? Nechci zpátky do vězení. Ach jo, tohle fakt asi není můj syn. Mami, co to je? Proč je tady tolik lidí? Seznamte se, tohle je můj syn a tihle pánové nám pomůžou vydělat hrozně moc peněz. Co, však máme dům, máme dokonce dvě auta, co chceš víc, mami? Nestačí ti to? No to jasný, že ne. Ach jo, no tak dobrý den, já vás teda tady vítám. Tak, nejprve zatáhneme. Ty krásu, to je úplně secret tady. Miluju to. Takže nejprve, Jungle Sis, víš, jak se tohle ovládá? No mami, upřímně, vysvětlovala jsi mi to ve vězení, tak já to zkusím. Na tuhle akci totiž budeš potřebovat pevné nervy a zbraň. Mami, já myslím, že vím, jak se s tou zbraní zachází. Tady prostě tohle, tak... Tak zkus nabít. Stačí jenom prostě zmáčknout tohle, ne? Mami? Pane bože, ty jsi to odprásknul. Já jsem říkal, že jsi mi to jenom teoreticky vysvětlovala. Nevěděl jsem to přesně, ale aspoň už vím, jak to funguje. No dobře, tak možná nevím. Vezměte si tu zbraň, někdo, já ji nechci. No dobře, tak Montyho musíme vyškrtnout z plánu. Omlouvám se, byl to někou kamarád? Byl to můj bratr. Na sakra. Já jdeme radši k samotnému plánu. Plán zní napadení vozidla. Tak jo, vážení, show může začít. Tak a start. Počkejte, zastavte, já jsem chromá babička. Ježíš, ženská jedna bláznivá. Malem se mi srazil. Ne, pane, to mi nedělejte. Útok. No mami, dobře, já to celý chápu, ale moc nechápu, co potom, budeme mít peníze a... A pak je čas na tebe. Jungle si, je čas na tebe. Mám to prý odpalit, doufám, že to bude fungovat. Tak to... Zvládl jsem to? Ach jo, to je tupec. Dal jsi to moc daleko. Aha, proč po mně chcete takový šílenosti? Tak. Mám to, super. Tak jo, jedny peníze, druhý peníze. No mami, a co s těma penězma jako udělám? Doneseš to na místo zvané skrytá místnost. Na skrytý místo? Tak to jo, to zvládnu, však jsem skrytých míst šampion. Tenhle plán nemá chybu. Tak Jungle si, víš, co jsme si říkali? Jo, už drhám. Dělej, teď tam jenom vběhnout a všechno vyjde podle plánu. Škoda, že slyším už houkačky. Kde to je? Tady někde by to mělo být, kde je ta skrytá místnost? Dobrý den, pane, vítám vás v kavárně u skryté místnosti. Dáte si něco? Počkej, co? Kavárna? U skryté místnosti. Mama říkala místnost, skrytá místnost. Dobře, pane, mám tady ty prachy. Jaký prachy, o čem to mluvíte? Já tu dělám jenom kávu. No, však víte, mám tady ty peníze, co jsme zrovna šlohli. Mám to prý dát.
No jo, jasně, jasně, už vím, peníze. Kam mám to dát? Tady to polož. Tak jo, děkuju. A je vystaráno. Tak teďka půjdu domů, počkám na mámu a určitě na mě bude hrdá. Oh, ale ne, fízlové, je na čase asi prchat. Vezmu to tudy a rychle domů. Tak co, mami? Děláš si srandu, džongl si? Byla jsem v té skryté místnosti. Kde jsi to nechal? Říkala jsi skrytá místnost. Nechal jsem to v té skryté místnosti. Však jsi doma vůbec nebyl. Jak doma, jak to myslíš? Vidíš tam snad nějaký prachy navíc? Počkej, mami, mami, mami. Ty jsi myslela tuhle skrytou místnost? Ajaj. Já jsem zrovna potkal kavárnu u skryté místnosti. Pochopil jsem to, že to má být tam. Jak můžeš být tak hloupej? A ty fakt nejseš můj syn. No vidíš to, mami, kdyby si koupila počítač, hrál bych Roblox, tak by se nic nestalo. A jdu se vyprečet. Žádný bulení nebude. Musíme se mu pomstit. Co ještě msta? Mami, tak jsme mu prostě dali peníze, ber to jako takový donate. No tak to ani náhodou. No mami, co tady děláme? Proč jsme tady před obchodem? Ta kavárna je přece tamhle. Tenhle obchod patří jemu. No a co jako? Má tam spoustu peněz. Ale ne, mami, že ne. Ale jo, jak říkám, udělej to. Já se omlouvám, ale tohle je přepadení. Máma mě donutila. Jo, pardon, ale já v takové situaci vůbec nevím, jak se zachovat. Já taky nedělám to poprvé. Co kdybyste šel třeba tady někam do rohu, co já vím? Tak nemůžu jít třeba tamhle za dveře, a aby se mi nic nestalo. To je dobrý nápad. Ještě, že spolu tak dobře spolupracujeme, tak běžte za dveře a já to tady zatím vykradu, jo? Dobře. Díky za spolupráci. Tak jo, už to tady jenom vykrást. Musím odpálit kasu. Je mi to trochu líto, ale neměl jsem to asi pokazit. To je fakt hlupák. Policie? Zrovna vykrádají obchod. Zastavte ho. Tak, už stačí jenom bombu. Tak, bum. A je to. Dobrý, peníze mám. Dělej, vezmi ten cash. Tak, super. A teďka se vrátit jenom k mámě. Paráda, junglesy. A teďka utíkej. O čem to mluvíš, mami? Policie města Brookhavenu, stůjte. Děláš si strandu, ale ne. Kam se mám teďka schovat? Za chvilku jsou tady teda poliši. Nějaký skrytý místo. Ten food mart, to je nějaká novinka. Dělej, zkus to tam. Zastav. Ten policaj jde fakt po mně. Počkejte. Někde se tady, počkej, do ledničky, tak, zavřít. Tady je skrytá místnost. Děláš si srandu, co to tady je? Tak co, vzdáváš se? Počkat, kde je? Však on tady není, co to je za hloupost? Ty jsem mu před chvíli viděl. Doufám, že to vyjde. Doufám, že to vyjde. No dobře, kašlu na to. Vezmu si tady párek v rohlíku a valím pryč. Hey Larry, máme čipsy na sváču. Mami, mami, mám to, mám ty peníze, co ty na to? No konečně, konečně si něco zvládl. Teďka druhý úkol. Jaký druhý úkol, mami? Musíme policajty navést na špatnou stopu. Jakože to napráskám na poliše? Přesně tak. Pojedeš prostě brutální rychlostí a dovedeš policajty k jinému domu. Je to lehký. Nejlépe, když bude stejný jako ten náš. Dobře, mami, to bude hračka. Jestli tohle mám jenom udělat, abych nějak odvedl pozornost, tak to klidně udělám. Mama mi dala tu fušku takovou parádní káru a mám to prý rozhulit a trošku naštvat policajty. Pak musím najít stejnou budovu, jako máme my. To bude hračka. Oh, tamhle jsou policajti. Jdeme to ohulit. Jdeme, haha, mějte se, troubové. Tak začíná honička, juhu. Stůjte. Tak, teďka tady by někde měl být ten dům, kde je? Vezmu to zkrátkovat, trošku se třesu policajti, tak. Wow. Tomuhle se říká, oni jsou tady. Jedou po mně, tady doprava. Musím hledat stejný dům, zatím ho vůbec nevidím. Kde to máma říkala? Stůjte, říkám. Tak tady třeba doleva, co třeba tudy? Tyjo, to vypadá úplně stejná ulice, jako máme my. Dobrý, takže tady mám teda navést. Dobrý, dovnitř a pak se někde jenom schovat. Honem, teď se schovej a ti navedu někam jinam. Dobrý, tady si mě nevšimnou. No, tady je, tak jo. Policie města Brookhavenu, kde jste? Gary, kryju tě, běž. Někde tady musí být. Co je tohle za sídlo? Na tolik peněz, hehe. Prostě výborný. Policie, stůjte. Tak. A už jí máme, šéfe. Odhoďte hezky ty peníze, dejte ruce nad hlavu. Toto, jak jste na mě přišli? To nějaký trouba nás sem navedl. No já toho džungl se zabiju. Mami. Nejseš můj syn, slyšíš, nejseš můj syn. Promiň, mami, asi jsem to nějak špatně pochopil. Hledal jsem stejný barák a neviděl jsem, že to je úplně stejný jako náš. Tak, paninko, nasedáme. A dalších 10 let v lochu to nedám. Tak, jedeme. Mami, to se určitě nějak vyřeší. Tak tohle jsem fakt pohnojil, ach jo. Ty jo, to bylo fakt hustý. Jak jsi zastavil tu ženskou? Co? Ty jsi super hrdina? To je nápad, proč bych chtěl být lupič? Budu super hrdina. Kupujte si Junglesův merch.